Pan Odvárka je tady. Zdravej. No tak zaplať pámbu, aspoň někdo. Tak, tohle je moc hezký čtení. Martinko, včerejší noc byla nádherná. Chci nový iPhone, tablet a notebook, jinak to řeknu mámě. Počkej, co? Zkontroluj si jméno, komu si to poslal. Tati. A pod tím jenom a do pytle. A tohle taky dobrý. Prečo mi neodpisuješ? Omlouvám se za svoji laickou slovenštinu. Prepáč, ztratil jsem někde mobil a nemůžem ho najít. Napíšem ti, keď ho najdem. OK. Už jsi ho našel? Ne. OK, daj vědět, keď ho najdeš. Tak to by stačilo.